Některé modely od firmy Pro Area se dostaly docela pěkný slevy, letos skoro 50%, takže je jasný, že jsme jich pár vzali na sklad, na prezentování, ačkoliv už vlastně většinu jich máme nafilmovaných, nebo aspoň ty základní modely máme nafilmovaný. Mění se v podstatě jenom barva střenek. Dobře, v tomhle případě žíhaná, modro-černá. Velký robustní zavírák, zajímavý tím profilováním na čepeli. Je to liner lock, takže oboustřenkový, pokud si sem dáte klips, tak si tu rukojeť vyloženě užijete při použití pouzdra, tam ten klips ani není potřeba. Přesto jsou tady dva náhradní, takže jsou tři. Ono je asi potřeba na tu druhou stranu dát obrácený. Tady pár šroubků, náhradní čep, torxík. Hezká krabička, hezký balení, dárkový. To taková alternativa k pevnému noži. Pokud opravdu nechcete do přírody vzít pevný nůž, tak takovýhle robustní zavírák ho může částečně nahradit. Na pevný nůž není samozřejmě, bez pohyblivých částí, které se můžou poškodit. Pevný nůž je pevný nůž. Teď jsem to tam neusadil správně. Ach, chválím znova už po několikátý za tu dodatečnou výbavičku a hezký balení.